Tak a tady za mnou na trávu. Ať mě nepřijedeš, pozor strom. Ty. Tak a teď to musíš otočit, aby to jelo zpátky. Tak to otočíš. Tak. A jedeš zpátky. Tak zastav, zastav. Zastav! Musíš opatrně. Tak. A teď dopředu. Šup. No, šup, jedu. Já ti musím tady... Počkej. Tak. A jeď. A řiď. Počkej, tady je strom. No je tam strom, no. Tak pojeď. Tak to otoč tím plynem, takhle tou ručičkou. A.